den, vážení diváci, já vás vítám u televizních obrazovek na Spankers TV, u našeho pravidelného pořadu cvičení z The Spankers. A nyní se celý tým rozestoupí. Raz, dva, tři, čtyř. A trošku si procvičíme faldíky, ale nejdřív vás náš tým pozdraví. Zdravíme, ahoj! Ahoj! A nasadíme úsměv pro naše diváky. A začneme jednoduchým steptačem. Raz, dva, tři, čtyři. A dáme si sidekick. A přidáme nožku. Tak je to správně. A sidekick. A nádech. A výdech. A nádech. A výdech. Tak teď jsme se trošku procvičili a nyní přistoupíme ke 2 krokům vpravo a 2 vlevo. Double kick. Raz, dva, tři, čtyři. A přidáme ruce. A šáhnem. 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 A já jsem se zapotil, takže teďka se trošku prodýcháme. A nádech. A výdech. A nádech. A výdech. A do podřepu. A pumpujeme. A nádech. A výdech. A nádech. A výdech. A na 4 nahoru. Raz, dva, tři, 4. Vážení diváci, já vám děkuji za vaši pozornost, kterou jste s námi drželi. Doufám, že jste trošku zhubli. Já už jsem celý svalnatý. A teď poprosím můj tým, aby se opět vrátil do formace. Raz, dva, tři, 4. Jděte do stodoly. Do stodoly.